nám žebřík. Natáčíte, jo? Jo. Tak jdem na to? Můžem. Tak jdem, jo? Jo. Není ani jeden. Všichni jsou spolu a to je dobrý. No, Halda natáče, jo, co dělaj. Jo. Jsou pěkně zmatený. Je tady někde nějaký zoom? To nedávej radši. A ten zoom je, myslím, po tvý levici, jako i ten dlouhej. Příbrnej. On to je off? Jo.